Come outside. Ahoj všichni, dnes jsme na dvoru Minecraft s mými kamarádama. Možná je blbě slyšíte, já jsem to slyším. Já si asi dám normální hlasy teď. Jo, tady hudba celková hlasy. Počasí bych si asi mohl dát na 0, co? No jo, tak dneska vás tady vítám u nový série, kde budeme, my jsme to tady včera už zapsali, ale to je série, kde prostě přežíváme horor, jo. A vás to bude bavit. Potom ještě dám kredity k jednomu, tady počkejte, já k němu musím dojít, tady tam k tomu, jmenuje se Vesa 2010, on má 2 kanály, rozhodně byste mu mohli dát odběr, jestli teda jako chcete, ale on je fakt dobrý, jo. Hele, už tady máme prvního hada, který hoří, no tak už nic. Máte někdo nějaký jídlo? Ne. Jo, tak to je v pohodě, jo. Tak dobrý? No, tak ne, dobrý. No, je to tady jako hodně scary. Já vím, jsem malý, udělám děcko, vůbec bych to neměl hrát. Já jsem ti je nechtěl vzít tam, nebo to bude dneska na tom, jo. Já na něj zběhnu. Já udělám sneaky attack. Easy. Tak dobrý. Asi půjdem spát, ne? Ať tady neprší. To tady umírá. Creeper. Taky. Já mám hlad. Kde? Jdu domů. A jo. Já ho můžu zničit. Na cobblestone. No? Já... Ještě jsem si musel zavřít okno. Ale to je jedno. Tak chci vám říct, že tohle je prostě taková malá série, jsme si jednoho dne řekli, budeme dělat hororový Minecraft. Nechci nic kecat, ale jako to, jak to teď vypadá, tak je to jako strašný. Počkej, Ondra, já ti vyfotím to, jak vypadáš, jo. Ono je to jako dír. Tak, jdu ti to poslat na disk. Já jakoby mám disk na mobilu, potom bych si ho možná stáhl. Už mě se jsem myslel ten otravný efekt. Takže já ti tady, Ondro, takhle se spál, jo. A já jdu spát. To byl malý gremlin. Já jdu spinkat. Běžte spinkat taky. Tam to je zalagovaný, ale dobrý. To je zajímavý. Že oni bojují mezi sebou. Co je dobrý na tomhle serveru, že tady není zakázání spamování. Aha, tak to jsem nevěděl. Ne, mě něco hitlo ve spánku. Mě něco hitlo, já jsem spinkal a mě něco kouslo. Jo, něco mě kouslo do prdele.
Twinkle, twinkle, star, I'm going Come outside. with star. Dobrý, kámo. Za to můžeš dostat copyright, ale to je nic. Ale Oh, hello. ale Chodí pešek okolo, se na něho. Já jsem ti vzal styky, já ti je hned hodím zpátky, jo. Tam nemáš. Tu Traveler's Backpack. A můj hunger. A moje živůdky. Já se jdu podívat. Ne. Mňam, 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 jdu jít pečenou rybu. Jo. Hele, hrajeme tady s spousta příšerama, jo? Například i Herobrine. Jo, jako Herobrine, ale to moc aktivní a spíš je to jenom takový stalker, ale jak jste to viděl, jestli se jako nezajímáte moc o Minecraft Creepy mody, tak vám řeknu, že to je. Je to takzvaný Duck Knocker. A on prostě, já hraju přes T-Launcher, ale tady Ondra ne, protože on má originální Minecraft. Aha, jo, ale on má real Minecraft, my bohužel ne, ale... No, ale... Snažíme se to s tím nějak... Já se tam hodil... Jo, tady tenhle baťůžek, to je Traveler's Backpack. A zrovna tenhle baťůžek mu padl z jednoho zombíka, což jako klobouk dolů. Ježišmarja. A můžeme být maximálně rádi, že nehrajeme na hardcore. Nic jsem vzal. Já slyším disk 13. To bude Siren Head. Jo, to dělá ten hejt. Kámo, já netěším se, až se bude moc crouchovat. Jo, my tady vlastně máme i ještě Security Craft, to je prostě moc kamerama. No jo, ale ono je to jako trošičku hard se jakoby prostě vykraftit ty kamery. Co? Ty fakt jdeš těžit. Já jsem potkal za to. OK, takže teďka už se dostáváme do tvojí více dark verzi tohohle videa. No já moc těžení nemusím, protože to jste by neviděli, ale já jsem tady hrál na celý sám. Chvilku jsem se tady těžil, jo, a najednou po mně vyběhl Cave Dweller. Ježíš, já jsem blbej, já pořád zapomínám na to, že si mám buď udělat ironový armor, anebo že si mám udělat belly. Logicky na vodu. Tady mám takhle cestu, už si ji pamatuju. Já nevím, co se dá dělat s dřevěným uhlím. Jo, mimochodem dneska je u nás... Ne, to vyhaslo. Okay, jak se dělá ten přesadlo? Jako to, no, prostě tak next to ještě. Počkej, já tady mám zrovna u sebe ještě, jak já ho donesu. Jo, a já mám někde v České Iron, že jo?
Mám 21 ironových ingotů. Neptejte se mě, proč hraju Minecraft v kyně, prostě ho hraju, baví mě to, nevím. 10. Já jsem ve svém homeu. Já fakt nevím, co se dělá s dřevěným uhlím, já jsem fakt tupej. No, jupí. Ale tak počkat. Já nemám nějaký torčky, ale Dynamic Light jsme na server nedávali, like bobr. Čím to asi bude? Nespomínalo se něco velkého? Třeba The One Who Watches. Mega díky. The One Who Watches je, nevím, jestli jste někdy hráli DOS, ale